Já si pamatuju, jednou jsem byl u toho, že jste se tak zasněně podíval někde, jsme byli na Vltavě, nějaký program se tam dělal a vy jste říkal, tamhle v těch místech já jsem někde napsal pramínek vlasů. To jste řekl jen tak, nebo to je pravda? Opravdu to jste je byl pravda. Někde? To je pravda? No, to je, k tomu se ví, že dokonce je historka. Ale povídejte. To je jednak dlouhá, ale vy to můžete no, jo, to, myslím, ale hlavně, že už jsem jí dvakrát říkal v televizi, sice už je to mnoho let, ale říkal jsem jí tak. Ty lidi už to nežijou, co to slyšeli, takže... Nebo... Já jsem nevěděl, jak se přimluvit za to, abyste to řekl ještě jednou. Prosím vás, můžete mě vysvětlit, proč jsem se smál? No, povídejte, no, pane Suchý. No tak to bylo, já jsem totiž, jestli jsem něco nenáviděl, tak to byly plovárny. Já jsem člověk, který se bez nich obešel, ale tenkrát jsem poznal milovanou bytost, která už v zimě, když jsme se seznámili, říkala, že má na Žlutých lázních kabinu a že v létě se tam bude chodit. No a tak samozřejmě jsem říkal, v létě se bude chodit a tak. Jenomže ono přišlo léto a muselo se chodit. A s tím já jsem nějak tenkrát nepočítal. No, bylo to hrozný. Tak ona trošičku jí to taky mrzelo, protože já jsem nebyl žádný atlet a tak. A ona se za mě možná trošku, ne možná, určitě trochu styděla, poněvadž třeba já jsem neměl ani plavky. Ne, špatně si rozumí, trenýrky, jo? Trenýrky jsem měl, jo? Ano. Trenýrky jsem měl, ale ne, plavky jsem nevlastnil. Adamky poněvadž, se tenkrát nosili. Adamky, a to se nosili právě ty Adamky neboli zařezávačky, jo? A teď se tam po té plovárně vlnili takový ty bronzový svalovci v těch zařezávačkách a já jsem tam s tím vpadlým hrudníčkem bílej jak sejr v těch trenýrkách taky chodil, takže... To jsme furt daleko od pramínku vlasů, pane Suchý, že jo? Ale už to k němu směřuje. I když to tak nevypadá, tak to k němu směřuje. Ano. Jo? A tak se bylo to, ona se trošičku asi za mě styděla a já do té vody jsem nelez, to, ta Vltava byla tenkrát, to bylo hrozný, ta sotva tekla, ano. To bylo špinavý, že jo, ano. Strašně, a takže já jsem se štítil do toho vlíst, ale ona tam vždycky plula a já jsem se dva dny nudil a po třetí den jsem si vzal sebou blok a tušku a zatímco milovaná bytost tam plula mezi těmi hovny, tak já jsem skládal na břehu pramínek vlasů. Tam jsem skládal těžkou liriku, že jo? A to bylo na těch žlutých? A to bylo na žlutých. Ano, na těch žlutých. Jsem si tam... To jste zůstal v tričku, ne? Cože? Nebo propadlý hrudníček jste ukázal, že to vlází? No, to, vy se budete dívat, já jsem byl ve dvojím vohni, poněvadž styděl jsem se za propadlý hrudníček, ale styděl jsem se taky být jako jedinej v tričku. Ano, takže jste to překonal. Byly to těžké chvíle, ale já jsem je právě překonával tou tvorbou.